Tak, vítejte u dalšího videa a možná si říkáte, proč proč hraju Minecraft, když jsem říkal, že budu hrát Team Fortress. No, protože ta hra mě strašně baví, ale já bych vám u ní nic říct nedokázal. Takže mě to jako, já se do toho vždycky zažeru a pak už nedokážu to hrát. Včera jsem to hrál po druhý a dal jsem 20 kg a 8krát jsem umřel, což je docela dobrý výsledek. A no, vlastně fajn výsledek. A ještě si možná říkáte, proč jsem na XGames. No, je to jedna věc, proč to nehraju na serveru XGames, a to, že já jsem si vyžádal od admina prostě to povolení, ale jelikož prostě nějak admin to neměl peníze, takže ten server musel zrušit. Takže smůla, takže bohužel není. A tady zase ho asi někdo udělá, ale asi až později. Takže tím pádem tam nejsem a ještě jsem chtěl něco říct, no něco jsem ještě chtěl říct, ale už si to nepamatuju. Takže pravděpodobně, jestli budu hrát Minecraft, tak budu hrát tady. Ale tento server teda nepoběží pořád a je jen na originální Minecrafty, takže pokud se na mě koukáte, tak je to prostě smůla. No, já už teda mám Team Fortress připravený. Stačí se akorát přepnout, takže no nevím, no. Ještě jsem vám chtěl něco říct, možná, ale už si to nepamatuju. Takže když tak si vzpomínám u hry. Jo, tak jo, fajn. Takže dáme escape a přepneme hru. Jo, počkat, ještě ne, ještě to tady tohle zavřem. Já se vám omlouvám za menší... počkat, nahrává to. Jo, nahrává. A já se vám omlouvám za menší střih, protože jsem jaksi musel vypnout Minecraft, aby mi to tam napsal, že jsem stále tam na tom serveru, takže si vybereme nějaký servík, nějakých, no, tady hodně hráčů. Tak teďka to chvilku bude načítat. Doufám, že to teda nebudu lamit, jako prostě moc mi to teda nešlo, no šle mi to, ale jako doufám, záleží hlavně taky na týmu, že jo. Asi mi to nejvíc baví za červený, ale jako záleží taky na mapách, protože třeba v nějakých mapách mají výhody třeba modrý nebo červený, jak jsem zjistil, takže myslím, že třeba červený mají jako možnost více jako schovávat na tom svém území a zase modrý třeba někde jinde, nebo ne. Takže, no, už to snad bude. Oh. Tak fajn, takže tenhle nás tam vykopnul, takže najdeme nějaký jiný, tak třeba tenhle. A snad už to poběží trochu rychlejš. No, jinak ještě jsem chtěl něco možná říct, ale už si to nepamatuju. Jo, jinak teďka budu vydávat jedno video asi týdně. Důvod je... Tak když to nedá... Fakt. Ty tak, obo. Fakt. Leonida si někde u sebe máš spájet. Tady, jo, tuším, někdo mi tady kecá, vůbec netuším, co se tady děje, ale... Obo, tak si díl, já nespamuju, víš, ať se sem jde podívat. Někdo tady kecá, nevím vůbec, co se tady děje, ale... No strašně dobře, ale úplně... Aha, teďka jsem vypnul úplně zvuky, což jsem vůbec nechtěl, takže se trošku zapnem. Aspoň malinko. Tak, takhle. Tak, hrajeme nejradši za tohle, takže jdeme hrát za tohle. Takže fajn.
To jsou nějaký lagy, jak natáčím, takže to se mi do teďka nedělo. Ale jak jsem začal natáčet, tak se mi to začalo lagovat, takže musíme... Což se mi vůbec nelíbí, takže musíme trošku... Musíme tady nějak, nevím, jak se dělá nastavení. Ta mapa je teda hrozná, no, tohle se teda zrovna nenávidím. Tak snad to přežijem. Tak fajn, máme kill, ne, nemáme, jenom máme assist, bohužel. A tady nám někdo běžel. Máme dva killy máme zatím a ani jednou jsme neumřel a máme ještě 202 životů, to je ještě docela dobré. Takže jdeme pomalinku ofenzivně. To je náš, fajn. To vypadá, ono je to strašně těžký tady poznat, kdo je proti nám a kdo je s náma. Takže on v tom zmatku jako střílíte asi po všem. Co se hýbe. A tamhle někdo nám běžel. Počkej, jo, aha, oni mi došli náboje, oni tady taky jdou dojít náboje. Což je nepříjemné, takže by se mi možná hodil medic, ale protože já, jo hele, už, nemám náboje. Tak se nemusím vzít brokovnici, no fajn. Hele, to vůbec neumím. Jo, vidíte, už mě zabili, fajn. Takže si vyměníme postavu, asi si vezmeme, koho si vezmeme? Vezmeme si medika. Si můžeme léčit, což je dobrý. A taky si můžeme střílet takovýhle šipky, ale to má strašně krátký dostřel. Takže já si radši vezmu tohle a budeme někoho healovat. Třeba tebe si vezmeme. Fajn, za medika to nezvládám. A hlavně, oni tam jsou i snajpři, no. Tak fajn, no, takže to si vezmeme snajpera. Fuck. Jako to nejde úplně. Hlavně mám strašně blbý zbraně, no. Takže, fajn, už jsem živej, už jsem zase živej, takže tady si trošku naberu nějaké věci. Fuck, oni jsou tady, jo. Jako to je nejhorší, když jste takhle základně, jako sice budeme pak strašně moc hráčů, ale jako vidíte, jo, no, tak my jsme prohráli. Tak ale já si zase zpátky vezmu tohle, protože s tím to umím, aspoň trochu. Vidíte, dal jsem 2 killy, umřel jsem 4krát jsem umřel. Důvod, jasnej, prostě jsme hele vidíte, dal jsem 2 killy a umřel jsem 5krát. No, důvod je jasný, protože prostě... No, neměl jsem prostě... No, jak bych vám to řekl, no. Je to jasný snad, doufám všem. Prostě jsem zemřel, protože tam byl hnusný sniper, který mi sejmul 3krát. Ano, slyšíte dobře, 3krát. A pak mi jednou... No, takže continue. No, jdeme zase k červeným, protože červený já rád. Tak a jdem... Tak teďka... Fuck, už máme zase tuhle mapu. Můžu si vyměnit teďka postavu. Ne, nemůžu. Tak fajn, takže si vezmeme teda tohle. Proč mi to nepustí ven? No a konečně můžeme chodit. Já jsem těžký kalibr, takže půjdu dopředu. Se postavím jednoduše prostě sem. Ježi, to už tady někdo hebnul, jo. Ježišimarja. Tak to teda byla rychlost. A tamhle někdo nám pobíhá už nepřátel. On
oni se nás snaží zapálit a my máme jenom 90 životů, takže fakt chtěl jsem si zavolat toho, no tak aspoň si vezmeme teda snipera. Chci toho snipera? Ne, nemůžu. Aha, oni jsou máme moc sniperů, takže nemůžu. Fakt, ale to prostě nejde. Tak koho si vezmeme, tak si vezmeme tohodle. S tím to aspoň trochu, no ten je teda na nic, ale já to s tím teda neumím, ale je pořád lepší než nic jiného. Takže jakože by se nám hodil trošku medic. Jo, fajn, s plamenometem jsme to nějak dali. A máme asist pořádný, takže aspoň pořádný asist se nám hodil. Tak a tady nám někdo... Oh, fuck, jo, tady máme lékárnu, fajn. Tak a máme nějakou možná věc, co jsme tady získali. Ale jako já bych rád jakože rád zpátky, no, že tady... Oh, fuck, zase nějaký sniper. Ne, tenhle ten kokos, takže... Ale za to já to neumím, takže já za to já nehraju, počkej, můžu si tady ještě... Jo, fakt, tady na základně si můžu měnit, takže... A jelikož jsem těžký kalibr, tak mi to strašně baví. A to seš ty seš náš. A jakože bys mi hodil k tomu doktor. Fuck. Jako tady tomu těžkému kalibru se nejvíc hodí doktor, protože ten prostě zabraní. Fuck, doktor. Manda. Fakt kolik, zajímalo by mě kolikrát jsme chcípli, ale my tady máme strašně moc sniperů a tak já nevím, co to půjdeme, asi tohodle. S ním je trošku jakože i sranda. Dělej, otevřete, já tě můžu rozsekat. Tak, nabijeme si zase plně. Ještě má, ty jaká jsou tak málo životů. Fakt. Asi si přeměníme postavu zase zpátky na tohodle. Fuck. Já nevím, no, jako cokoliv bych to můžeme to zkusit za tohohle. Nestří takhle podělaný miny, úplně nechápu, k čemu jsou dobrý. Ale jakože ubírají dost, ale já to s nimi vůbec neumím. Puste mě dovnitř! Ach jo, no tak kolik máme hodin, no ještě to bylo asi tak půl hodinový, no ale za tohle sniperči jsou pořád spousta, no tak já si vezmu těžký kalibr, hej. Jo, ale sejmu jsem nikoho. Já taky hořím, doktor. Jaj, doktore, oživ mě, kde je ten nějaký skurvený doktor? Fajn, tady už jsme to asi pročistili. Jo, vidíte, kolik je tady mrtvo, ty kráso. To bychom asi za normální život. Tohle se účinná zbraň, ale jenom na blízko, že? Na dálku je úplně k ničemu. Manda. No tak jako když mi zabije ten strojíček, tak to je jako úplně na nic, no. Jako proti těm strojům je to strašně těžké, ale já si teďka vezmu ze zadu. Otevři se. Tak, fajn, vidíte, krásný malém headshot, ale nepomohlo to. Víte, tam mi to nesejme, protože já jsem prostě mimo.
Jo, mám další kill. Ne, nebo to je pořád ten samý. Jakože mi docházejí náboje, další kill, fajn. Fuck. Asi se vrátíme na základnu a vyzbrojíme se. Tady máme náboje. Tak a jsme úplně zase zdraví. Tak, no dáme to. Fuck. Kolik je hodin? Já to na chvilku musím počkat, já si zalezu někam do ústraní. Chvilku si to minimaliznu, abych věděl kolik hodin. What? Aha. No fajn, takže v tom případě asi ukončíme tohoto nahrávání. A doufám, že se vám tento díl líbil. Doufám, že jo, protože mě se strašně ultra turbo líbí tohle z toho. Takže pokud se vám toto líbilo, tak dejte like a pokud ne, tak dejte dislike, protože to mě aspoň potěší, že aspoň někdo má o to hru zájem. Pokud byste o tuto hru měli zájem, je normálně ke stažení na Steamu, což je docela dobrý, hele. A mě léčí 2 medikové, fajn. Jdeme na vás. Tak. Léčte mě. Oni mě přestali léčit. Tak fajn. Takže, fajn, čau. A mějte se u dalšího dílu.